Dobré ráno. Tak, co tam za skótr dělá? Celý večer jsi prohrál. Tady zase celou dobu hraješ, hej. Je, čau. No, pojď radši najíst. Vlastně oni nás vystěhováci ještě, jsme přestěhovaní, že? Ještě to máme. Já vím, že jako ráno, jo, a jako měli bychom si jako čistit zuby nebo tak, ale já mám hroznou chuť na pizzu, nepůjdem do té nové restaurace nějak Freddy Fazbear. Nechceš tam zajít? Tak můžem jako, ale nemám hlad, no. Tak pojď, teda tady přivolám výtah. Tady jenom spal trochu. Počkám, až přijede. Je už. Pojďme. Pojď. Tak jedem. Jedem. Hele, jako snad to jako už se těším. Snad, no, já taky, snad tam bude jako dobrý. Já nemůžu říct dobrý. Hele, tady vlastně byla ta táže, ta bouračka, oni to ještě nestihli odkladit. No, tam se... No tak pojď, hele, tak jdeme cestou tam. No tak pojďme, hele, tady vlastně byl ten, že tady prostě... Hej, vlastně fuj, tady jsou fuj, jdem pryč. Tam vlastně byla to nehoda. Hele, tady je ono, ne? Freddy Fazbear. Hele, vlastně tady jsou ty animatronici, že? Počujte, Bonnie, Freddy a Chica, že? Počkej, a nemá nás tady někdo obsloužit, nebo jako... Nevím, ale myslím si, že jsou to ti roboti, protože to dělají ti děti. Hej, tak jdem se usadit, pojď, tady. Pojď. Tak. Vysávač v pozadí super. Až nás někdo tady obslouží. Hele, pojďme si zatím tady o tom povědět, protože mi to přijde takový jako divný. Jako prostě z ničeho nic, uprostřed tady jako v podstatě ničeho se otevřela nějaká restaurace. Je tady v podstatě, no jako 12 asi nebude, no, ale no a i tak prostě ty zdi, to je takový jako divný, hej, celý to mi přijde takový děsivý, jako myslím, že to je pro děti tohle hlavně učení. No jako, ne, protože já jsem slyšel, že tady se normálně někdo, že prostě tady nějaký robot, ten z těch 3, tam někomu jako ukousnul ruku. Je. Jo, ten Freddy jak nás neodsal. Děkuju moc krát. Děkuju. Tak děkujem. Vrátíš se zpátky, ne? Počkej. Hele, tak počkej, jdem si s ním stopit, co? Pepperoni, hej, tak to je mega dobrý. No, já to tady dám ještě. A počkej, jdem říct tomu manažerovi, ne? Že dobrý den, my jsme vás poděkovat, dáme tomu hodně hvězdiček, je to fakt dobrý. Jenom ty animatrory jsou nějaký jako divný, že prostě... Na otázku, oni nám dali tyto 2 plišáky. No, to je dobře. Jo, to je normální. No já jenom, že byl nějaký divný, že jako nemluvil a jako přinesl nám to tady tak na schvál. To ne, no. No co čekáte, je rok 1995? Co chcete po robotách? To je ano. A co máte tady, tam nemůžem, ne, nebo? Můžu vás províst. Jo. Děkujem. Ale slibte mi, že někomu nic neřeknete. Ne, no tak tady je kuchyň. Aha, to vy máte ještě, nemáte moc vybavenou, ne? No tak restaurace je tady nově. Jo. Ale tak jako kuchyň tady... A tu pizzu zatím objednáváte, ne? Jo, to je zatím objednaná. Tady jsou vécka, jako. Jo. Vidíte? Ty jsou univerzální. To je jediný místo, kam jako můžete jít. Tady je opravna pro roboty, zatím ještě nefunkční. Jo, tady je moje office. Jo, a tady jako sledujete ty kamery? Jo. Tady jsou takhle dveře na otevírání a zavírání. A co je tady? Storage. Počkej, a vy tady máte ventilaci takovouhle? No, to je pro... To je odvětrávání, nechoďte tam. Počkej, mám otázku. Tu ventilaci na noc zavíráte, jo? No. Jen o tak, to jo? Se nestarám, o to se tady stará jiný. Jo, tak jo. Tak pojďte za mnou. Koho tady nechci dveře, pojď radši. A to ještě nerod. Já strašně mám rád dveře. Já už taky jdu dom. Jo, tak jo. Tady zamču a nechám... My budeme tuhle s krátkou, jo? Tak nashledanou. Děkuji moc krát. Naschle. Pojď sem, koně. Hej, viděl jsem tu ventilaci. Musíme se nějak dostat na Jo. Kam se to nezdají. Musíte mít nějaká mě cesta. taky ne. Hej, Právě, tak, že. Hej, tak pojďme. Tak počkáme třeba 5 minut a půjdeme sem podívat, a najdeme ještě nějakou cestu, jo?
Ježišmarja. Kámo, jsme se spali, hej. No, pojďme si tam. Třeba ještě tam Jo, necháme vlastně. Edgar. Jdem. Ale počkej, tady je To je Lian. tady je nějaká... Yes, to je dobrý. Počkej, tam je ta ventka, pojď se podívat. Je. Počkej, otevři to, ty máš to páč. Najde to, takže musím použít to. No. Jo, dobrý. Počkej, tam to taky. Zavřu to To je zase. kamera, bacha. Pojď tady. Počkej, on se teďka otáčí tam. Rychle pojď. Nevím. Tma ne. Pomoc. Co se děje? Pomoc. Co se děje? Osily, pomoc. Ne. Zdravím, dostaňte se odtud sami. Zavři dveře, rychle, Kotr, zavři dveře. Kam, co to je za zvuk, hej? Co to bylo, hej, ne,